Máme tady dva finále postupy na stovce překážek. Terka Elena Šínová a Markéta Štolová obě postupily mezi nejlepší osmičku, tak jaké jsou ty bezprostřední dojmy? Tak já začnu. Tak bezprostřední dojmy jsou asi takové, že upřímně, mě se běžou vážně hrozně. Měli jsme proďák minus 2-3, což je dost a nad překážkou jsem skákala, ale o tom vůbec nejde, jsem ve finále, takže jsem šťastná. Tak a pro mě bezprostřední pocity jsou takový, že pro mě už jenom největší úspěch, že jsem se po loňském roce, co se mi vůbec nedařilo, že jsem tady a to, že jsem se dostala do finále, tak to už je pro mě taková jako třeštička a budu se tam snažit co nejvíc vybojovat za vaši místo. Marko, kdybyste si zabila i v tom broťáku osobák, tak to asi potěší dvojnásob. Jo, já jsem úplně strašně spokojená, protože nikdy se mi nedařilo na velké akci a sama jsem překvapená, že se mi tady běželo tak dobře ještě za takovou konkurenci. Jak vám vyhovovalo to, že jste vlastně ještě rovnou v semifinále? Asi speciálně pro Terku, kterou ještě čeká dálka, to byly dobré zprávy. No, já jsem se nejdřív říkala, že nevím, jestli je to plus, ale teď v tom vidím určitě plus, protože přesně, zítra mě čeká ještě dálka a večer finále, tak určitě to bylo ku prospěchu. Tak děkujeme, no. Rozhovor a gratulujeme. Tak děkujeme.